Výborně. Dámy a pánové, já vás vítám na tiskové konferenci po skončení utkání 8. kola šance extraligy mezi Lovosicemi a mezi Zlínem. Utkání vysílané Zlínem přenosu na ČT Sport. Vítám tady všechny aktéry tohoto utkání a jako již tradičně, jak je zvykem na tiskové konferenci tady u nás, začneme hodnocením ze strany hostujícího trenéra, to znamená hodnocení Mikoly Sekuliče. Dobrý večer. Prvne chcú pogratulovať na výhry. Nic nám jako pro nás jako videli sme, že bude tady težký. Jako my nisme prišli tady da zbírame body. Myslím, že sme tie body stratili v sobotu doma. Tady sme prišli bojovať, ukázať dobrú házenu. Chybili nám ešte nejakí hráči, dôležití pro náš tým. A zase, nemyslím si, že sme hrali špatne, myslím, že sme hrali jako do zápasu dobře, ale zase sú to nejaké stejné chyby a stejné to znovu děláme. A je to mladý tým a dúfam, že sa to už musí jako trochu zmeniť. Teď máme najvíc dôležitý zápas sa Strakonicama dom a musíme sa sústrediť na to. Děkuju. Za domácí stranu bude utkání hodnotit trenér Jan Lačák. No, ono sa vlastne potvrdilo to, čo som trošku očakával. Zlín hral naozaj dobre, ako vôbec to nezodpovedá nejak tomu, že by mal ako nováčik nejakým spôsobom byť dole predvedenou hrou. Určite nie. Naozaj veľmi dobrý výkon z ich strany a my sme hlavne v tom prvom polčase trošku mali problémy v obrane s vysokou agresivitou ich spojok a s tým tlakom na bránu a s tým sme sa nevedeli trošku vysporiadať. A nakoniec sme ho síce ustáli 20-15, kde myslím si, že nás podržal hodne brankár v takých tých kritických momentoch, či v prvom, či v druhom polčase. V tom druhom sme to trošku zatiahli a tam už sa to pomaličky tak lámalo viac a viac na našu stranu, takže sme to nejakým spôsobom uhrali. Ale myslím si, že ľahký zápas to určite pre nás nebol a museli sme vydať naozaj veľa síl na to, aby sme ho dvojbodovo zvládli. Možno ten výsledok je možno až príliš krutý pre Zlín, ale my sme samozrejme radi. Ideme ale ďalej, v sobotu máme tretí zápas. Děkuju. Pavel Maco bude hodnotit utkání z pohledu hráče. Vám i vašim spoluhráčům se poměrně dařilo. Souboj 1-1, dali jsme spoustu gólů z proskoku. Tak byla to strategie, nebo jak moc to vyplynulo z toho zápasu a jak jste vy do toho utkání? Dobrý večer. My jsme věděli, že Lovosice budou hrát agresivní obranou, hodně vysunutou a chtěli jsme toho využít 1-1 na těch krajích. To se nám společně s Radkem Doležalovem dařilo. Bohužel jsme nováček a jde to na té hře vidět, že máme takové blbé nováčkovské chyby, které nás často stojí nejenom vítězství, ale i tak vysoké rozdíly v tom zápase, což nás mrzí nejvíc. Nemyslím si, že jsme podali takový výsledek, aby to skončilo o 10 branek. Moc děkuju. Na závěr bude utkání hodnotit Pavel Kotěborský, který společně s Jardou Trkovským a Takášem Pokorným střelecky táhl ten tým nakonec ke 4. výhře v řadě. Tak na závěr slova Pavla Kotěborského, 7gólového střelce dneska. Tak pro nás to byl určitě dneska těžký zápas. Hlavně v prvním poločase jsme prohrávali zbytečný souboj 1-1. Někde hronili jsme hráči někde na 15 metrech, místo toho, aby jsme to ustáli dole. To jsme si všetně vyříkali. A druhý poločas jsme to taky plnili. Hnedka jsme zagresivnili obranu. Maxim v jednu chvíli zavřel a my jsme furt tahali dopředu. A to byla ta naše největší zbraň dneska. Ten rychlej přechod. A to je ode mě asi všechno. A ještě musím teda pogratulovat Zlínu, hráli opravdu dobře. Já moc děkuju, to by bylo vše od našich aktérů, jak už bylo řečeno. Na Zlín čeká důležité utkání se Strakonicemi. My dohráváme v sobotu odložené utkání s Vítkem Mískem, takže se budeme navzájem přát hodně štěstí do těchto utkání. Přejeme všem šťastnou cestu domů a děkujeme za dnešní zápas. Děkujeme.